Hlavní úkoly AAT jsou mentorování, tudíž poradenství provozu vrtulníků Mi-24 a Mi-17, jak po té pilotní stránce, tak po stránce jejich údržby. Bei der Lidar of Orbiter, če masa favorša. Bei den Anjadin Josefem budou mít minimálně 200 metrů nad zemí. Anjadin Khan, Anjadin Josef, hade akad bešaram odgostom. Jsme spolu od rána do večera, jsme dva instruktoři na piloty Mi-24, tady se jim říká Mi-35, ale je to pouze exportní název tohoto vrtulníku, a dva instruktoři piloti pro vrtulník Mi-17. Jinak tu máme tým techniků pro Mi-24 a tým techniků pro Mi-17 a ještě navíc jeden tým pro Mi-24 v technickém oddělení, kteří provádějí pokročilé plánované práce. Ta úroveň je rozmanitá úplně stejně jako všude jinde na světě. Jsou zde výborní piloti, jsou zde piloti začátečníci, jsou tady piloti, kterým to mají dáno, jak se říká, od Boha a jde jim to samo, ale jsou zde piloti, kteří potřebují prostě té péče více. To je úplně stejné jako kde jinde na světě. Je tady samozřejmě trošičku odlišnost v tom kulturním prostředí, kdy samozřejmě ta práce s těmi piloty pro nás je někdy z toho psychologického hlediska trošičku náročnější, kdy nevždy si můžeme vyříkat všechno tak na rovinu, jak se to děláme s našimi studenty v České republice. Přece jenom jsou to pánové, kterým je mezi 35 a 50 a to jsou ve zdejších podmínkách už hrdí stařešinové, když to tak řeknu. Takže musíme být velmi diplomatičtí a někdy je to trošičku obtížné. پنج سال شش سال پیشه که گروپ های چی کامرای ما پیلوتاشون انجینرهاشون اینجا آمد برای ما با واقعیتش بسیار مفید تمام شد بخاطر از اینکه در سه دهه جنگ که در افغانستان بود ما بسیاری اسنادهای مسلکی خود از دست داده بودیم و اینا کامدن امرای ما بسیار زیاد همکاری کردن در هر عرصه درسی آمادگی تیاره آمادگی پرواز بخصوص در نقشه جی پی اس با سیستم ناتو تقریبا پیلوت های ما را عیار ساختیم و فعلا هم کارهای ما پروگرام های ما جریان داره Připravený po té letecké stránce, oni samozřejmě jsou už nyní. Je to všechno otázkou měřítek, se kterými je srovnáváme. Oni ve svých podmínkách a ve svých měřících připraveni jsou. Když je budeme srovnávat s západními měřítky, kde ty procedury a ta formalizace celého toho provozu leteckého je úplně někde jinde, tak samozřejmě to ještě nějakou dobu bude trvat. Chtěl jako zajímavost prostě zmínit naše prvopočátky tady v Afghánistánu, když jsme ještě neměli tu možnost lítat na vrtulnících darovaných českou armádou a lítali jsme na původních afgánských, které opravdu téměř bez údržby ta ruská technika lítala, bez kvalitních lubrikačních systémů, zbraňových systémů, navigačních systémů. Nicméně i na tom Afgánci byli schopni lítat a plně si úkoly, které vlastně před ně byly kladeny. A my jsme v budoucnu plynule navázali, přeškolili je. Myslím si, že za zajímavost určitě stojí ta zmínka, že ty vrtulníky, které tady byly, ty původní afgánské, takže dneska už by do nich opravdu nikdo nesedl.